Zdravím, já jsem Valdemar Švábenský a učím na fakultě informatiky programování v Pythoně a seminár simulací kyberútoků. S výukou jsem začal už tak v 12 rokoch, kdy jsem začal doučovat svojich spolužáků matematiku. Prvé doučování úspěšné, kdy kamarád dostal dobrou známku z matematiky, tak jsem dostal od jeho mami. Mi upiekla koláč a dostal jsem 20 korun, takže to jsem si povedal, že to byla nejlepší práce, jakou můžem robiť, někomu pomůžem, baví ma to a zároveň ještě za to něco dostanem, bylo super. Vzdělávání je podle mě klíčovou zložkou společnosti, protože to, že lidé mají možnost jít do institucí, jako je univerzita, rozvíjet se v nějaké oblasti, která jich zaujíma a potom se na základě toho uplatnit pracovně, tak v tom vidím obrovský smysl. Já se snažím studentů inšpirovat tím, že jim se snažím jít s příkladem, takže snažím se robit tu svou práci co nejlepší, jako vím, připravovat si kvalitné materiály. Inovaci vo svém obore musím sledovat každodenně, protože a jako výzkumník musím sledovat, že co se děje, jaké jsou aktuální trendy. To potom reflektujem do výuky, študujem různé knížky o tom, ako dobře učit. Snažím se sbírat inspirace od kolegů. Kombinovat výuku a výzkum mi přijde úplně přirozené, protože keď na základě těch nových výzkumných poznatků zjistíme něco nové v obore, tak to můžeme rovno učit. Já se snažím každou hodinu začínat nějakou motivací v tom smysle, že proč to, co se budeme dnes učit, je důležité, ako to můžu uplatnit v praxi. Že verím, že to motivuje těch lidí, kteří tam možno iniciálně nechcou být. Studenti ma inšpirujú v tom, keď vidím, že ich výuka baví, tak to ma motivuje pripravovať si tú výuku ešte stále lepšie a lepšie. A baví ma aj to, keď vidím, ako premýšľajú nad problémom, dávajú mi otázky, ktoré by mňa samého nenapadli. Inspirujte!